A lidi, řeknu vám dneska, o co se jedná. Je to něco jako... Jak se jmenuje? Je to něco... Jako beta, jako... Víte, co myslím. Jak by... Bohužel jsem kluk. Kde mi psal, já myslím, že... Hello. Jo. Tak vám ukážu můj barák. Tak tady je můj krásný pokliček, tady jsem spál. 6 monitorů, tady skřínka s věcma. To je moje krásná zahrádka. Tady mám tady i kazetky, které se pak dokonce pustíme. Tady je moje krásná koupelnička, tady vanička, umyvadlo, všechno. Lasičko. Jde rozsvítit. No. Tady moje krásná kuchyňka, obýváček, garáž. Ale bych si šla koupit motorku. Jsem tu. Kde je moje motorka? Já jsem za ní zaplatila 1 milion tu. Na to kašlo, to musí tohle auto, a nebudu se chovat dům. Zvoní teprve teď kostel. Jdu nakoupit, zjistil jsem, že nemám mlíko. Někdo mi píše. Teď se to nakávala. To se mi někde píše. Počkejte, já tady nevím ani šparkovat. Na mapě zjistíme, kde je obchod. Jdeme obchod s jídlem. Aha, obchod s jídlem je tady. Tak je. Sorry. Tak. Můžeme jít. Možná jsem nezaparkovala nejlíp, ale nic se nedá dělat. Děkuji. Čau, ty týpku. Hey, to my friend, I'm Budmar Max, but you call me Max. Nevím. You Swiss me shop every 4 and 10, and I life is 4. Text ready for you. Help me to get nearer. Map. Díky, já chtěla být nějaký... To vypadá jak ten work. Nějaký pití, lak... Potřebuji, co jsem to chtěla? Mlíko. Tady je voda. A tady mlíko. Já jsem nějaký košík. Pane! Neprodáváte košík. No, my prodáváme... Ale teď mluví česky. No, my prodáváme košíky, tamhle vidíte košu, tak si ho vemte. Díky. Okay. No. Ty vogy, já nemám ani zaparkovat. Tady mlíko. Bro, no co je? Zaplatí tohle mlíko a to bude všechno, nebo chceš ještě něco? Že bych si vzala lidi maso nebo oblečení už si nejde. Cupcake, donut.
Teďka jsem ten čokoládový dom. Hej. Everyday. Ten rozbitý. Habro. No, co je? Zaplatíš mi tu koblihu čokoládovou s tím mlíkem. Jo, tak bude to 500 korun. Děláš si pryč, já mám jenom 310, tak to mě totiž. Bude to 450. 450. No to nemám. Ale. Co mu je? To je. Spějím ještě se zadu. To je. Bráško. To vemu. No nic, ten má dneska dovču, takže... No, pak ho uvidíme. Já jsem to mlíko, který jsem se zaplatila za své peníze. Šup. Je tam. Že tam dám dneska, pojedu s košíkem a zítra ho vrátím, slibuju. Kde je to mlíko? Aha, to vypadá. A nic. Ej. Nejedeme bez mlíka. Ej, klídek. Košíku. Jdem. Jdem domů. Umíš řídit? Umíš řídit bankovku, nebo co to je? Vypadni. Skvělý. Hej, uhlíku. Co si to do mě dovoluje? Ještě na holku, když se mám postavit chlap, ale to vůbec... Jo, to za jako naše peníze a ty mi tady překážeš. Počkej, já tě nahlásím na policii, normálně si trpědu na policii, fakt. Ne, auč, mě vypadlo mlíko. Ještě s Donutem. Někdo mi píše, ne, zastav se, košíku. Půjdeš. Ale určitě tam mlíko, takže já beru Donut. Je za tím košíkem. Jako jedu bez mlíka. Bez toho. Tak, teď vystoupím, je tam to mlíko. Teď mám Donut postižený. To nezajímá, že někdo píše. Ty vole, mě ten Donut spadl, normálně já ho už sežeru. Oni, že tam ten Karol prostě zdrhl z obchodu. Boň. Jestli srazím, já nechci platit pokutu asi tak 200. Tam je pokuta. Jsem doma. Au.
Garáž. Dělej, zavřít garáž. Beru mlíko. Otevírám dveře. Dám ho sem. Úplně perfektní. Dej ten donut. Proč se... No lidi, tato hra je někdy zabavná, ale... Ani nedokáž dostat do ten kusek. Tak. Já se jdu vyspat. Zítra si dám donut, který jsem si koupil. To jsme peníze, protože Karlu je jiný na nic. Spát. O 7 hodin pozdě. Dneska si pojedu zase do práce, pracuju policajt, protože mě tady si vidíte jako policajta. Kdo mi psal? To mě nezajímá, týku. Tady to moje mlíko, postižený, nevím, co to dělá. Položím si ho tak. Kde je ten donut? Donut není. Hlavně tamhle. Tak hodím do koše, už jsem ho snědla jako jsme. Už ani nechci. Takže já ho dám do dřezu. Jdeme vrátit ten košík, jak jsem slíbila, jedem do práce. Takže tam mám své auto, které jsem ukradla, ale po tomhle světě je všechno možné. A jsem v háji. Takže po mně nejdu policajti, že jsem zničila soukromý majetek, protože mám taky životy a... Mně chybí kolečko. Aha, už mi chybí. To nejde prostě. Sorry, že někomu asi zničím teď plot. Nebych nikdy nechtěla řídit. Ty, co je s mým vozíkem? Když není můj, ale vypočula jsem se. Zase mi chybí kolečko. Já to nedám. Karl tady není. Já jdu do práce. Půjdu podle mapy. A budu hledat, kdo podzemní stanice. No tady je vlastně ještě to městečko nový a pak tady. Teď se na to. Jdeme k policajtům, ne, že bych zaplatila pokutu. Sorry. Jo, už ho vidím. Jo, tak asi to říká, že budu muset jít podle silnice. Vypadni ty banko pokakaná. Normálně. Už mě štveš. Fakt.
Promiňte lidi, že to tady šlu, ale prostě... Sorry, já nechci nějaký nový auto. No, teď tohle. Dále jeď, to dáme. Já jsem haj. Sorry. Je skvělý, že jsem srazila cizího chlapa. Parkuj tady, stoj. Nebo že nechce spolužádat. To by bylo za 1000 let. Jezu, shit. Sorry. Pan ulice to není, ale mám dovolené za něma. Proboha! Hej, Jack. Skip. Já nechci. Na to nechci jít. Jdeme znovu, no. Nedá se nic dělat. Jinak je to v angličtině, je to škoda. Jdeme zase za policii. Ty se již jehádla, protože jsem ho pleskla. Jedu tak 30! No to víc. Sorry, Braško. Jedu tak 40. Ono mi to tady ukazuje. Teď jedu 70. Když jedu 40. Teď jedu 30. Tam je někdo tancuje Gangnam Style. Nechci tak opatřovat. Wow, tam nechceš. Proboha, Charlie, co tady děláš? No, já jsem ukradl banku a tady asi tak měsíc jsem a prostě jako, no, nedá se nic dělat. Charlie, takže co? No, víš, já jsem ukradl tu banku a prostě já jsem měl peníze už, tak jsem ukradl banku, protože jsem neměl ani na jeden rohlík, jo. No, to videj.
Oni mě zobřeli na 3 roky. A se ani nedivím. Pane bože! Pepane, co děláš tady? Ty máš Kdo psal? Co tady děláš? Nevíš, já jsem... Nevíš, já jsem musel... No, prostě mě nachytali, jak jsem ukradl jeden malý donut. Děláš si srandu, Pepane? Ne, já jsem prostě tak jsem si vzal prostě donut a teď mě nerůž. Proč ne? Mám nůž u sebe. Chceš pobodat? Ne? Tak mě nech se vykakat. Jo, tak ahoj, Pepane. Čau. Ahoj, Charlie. Ahoj. Bože, ten je natvrdlej. Co tady? Jo. Nic. Se mohu odkrávat. Nic, já dočekám, než přijde nějaký policaj. On se někdo hledá. Wanted, do our life. Počkej. Není to náhodou Charlie. To je... Ne, to není Charlie, on má hnědý vlasy, protože to poznal. Takže to není Charlie. A dají za to 50 000. Si dělají prčo. Za něj dají 50 000. 50 000. Tak to je dobrý. Buď $50, anebo 50 000. Minute, still money. Jo, takže teď napsáno vlastně, co dělá. On krade peníze a jde za $30, což je, nebo za, no to je no. Mě by zajímalo, co pořád za policajní stanici. Mě to vždycky extrémně zajímalo. Nic. Nevazá. Jdeme do auta. Dobře se píše. Daj pozor. Jdem si náhodou. Budem dělat. Haha. Zase jsem to pěkný. Sorry. Filipe? Ne? Filipe, proč mluvíš jako hopa? Aha. Máš sexy kníry. Aha. Hele, Pepane. Já jsem Filip. O jo, promiň. Já jsem si tě spletla s Pepanem. Filipe. Proč ještě? Chceš něco? No, jako jak koukám, tak ty máš docela dobrý rumy. A, co to máš tady? No jo, tak já jsem ten dortík. No, zadarmo to nebude. Ale nemůžu ti ho dát, nejsou na prodej a já ti vařit nebudu. No vař si doma sám. Ale dej, já ti jeden kus tortu. Za tort ti dám. Kolik máš peněz? Dám. Ta ten tort ti dám 320 korun. 320 korun.
Filipe, děláš si srandu. Jestli nechceš cupcake nebo dort, odejdi. Jinak tě nebudu považovat za kamaráda. Mám ti kamaráda jen, když dáváš peníze. Jo, to je celý Filip. S motorkou. Na benzínu vůbec. Teď ještě jsem král. Na banány, jo. Už se spím a pak půjdu zakočovat. Ahoj! Ahoj, mladíko. Chtěla jsi se něco koupit. No vidí mě. Jo, koukám, že ty máš i iPhone, vysílačku a všechno. Jo. Tam máme 20% sleva. Když koupíš 2 banány. 2 banány, tak to je dobrý. Já vím. Koupíš si něco nebo Black Filip. On si dá i ten... Je ten stálky banán nebo ne? Ale... Jak asi koukám, nejspíš ne. Tak koupíš a vem si banán. Ale já ani banán nechci, jo, tak čo? Jak jsem... To neznám. Si se pak může stáhnout. No nic, na telefonu. Ale že jo. Na svým iPhonečku. Jo, vlastně já jsem chtěl jít ještě někam. Jsou banány, jak je malé, mě bych chtěl dočkat. Jo. Jsme tady. Můžu vystoupit. To jsi, jo, já se to vždycky chtěla. OK. Dobrý den. Ahoj, mladíku. Co si koupíš? Máme tady plešák krásný. A tady automaty nefungují. Máme plešáky a různé čokolády, kazety. Jo. Ale ty nefungují. Pak máme brýle a vlastně to je vše. Zase další, jaký tam máte plešáky? Králíka, psa, kočku, medvídka, kuře, želvu, králíka, pes, králík, pes, kuře, 3 kuřata, 4 kuřata. A 3 psy, 3 králíky. Zase máš malíku. Je to na tobě. Ale tak mi zabavte. Jen na kuře. Jak se přes, tak si lavám. Zadarmo to nebude. Když mi se dá nějaký peníze. Dej mi jeden ten $. Cože? Asi ne. Dej mi jenom ten jeden $. A aby to bylo vyrovnané. Tady máš, ale tak se slepej. Kam nejspíš, jo. Lochu. Co děláš?
ty je? Co ti zaplatí? Ještě peníze. Jsem to plišáka tu. Čau. Jau, to nevím. Dej mi toho plišáka, víš co? Čau. Nebavím se s tebou. Paní. Se. Chci se prát? Vylez. Vylez. Teď jsi rap, co? Vemu si jeho. A jdu. Dám si ještě burger. Burger chicken. Ale ještě bych hambačný. Nemám hamba. Na těhle přinesl. You like it? Jestli tam balíček nebo silný. Díky. Jasné. Zase zvoní. Já zavírám dveře, beru si Ugina, od teďka mu budete psát do komentáři ahoj Ugine. Položím si Ugina. Jmenuji se Hugin. Takže napiš to do komentáře Hugin, já mám to srdíčko. Můžeme se vloučit v tomhle krásném městečku a zatím čau.